Řekněme si něco o lovu tresek tmavých neboli kalerů. Jaké jsou nejlepší nástrahy, na které lovíme. Já osobně nejraději lovím na tyhle ty nástrahy. Jsou to de facto napodobeniny makrel či sleďů, což je tahle ta varianta. A druhá varianta napodobenina malých tresek tmavých. Často tyto nástrahy fungují z jednoho prostého důvodu, protože těchto malých rybiček tu je spousta, proto ti velicí predátoři a především veliký tresky tmavý jsou na ně zvyklí a často je chodí lovit. Ale pokud vám tyto nástrahy fungovat nebudou, tak mohu jednoznačně doporučit žlutou variantu gumy a nebo bílou s červeným ocáskem. Kolikrát právě tyto barevné varianty dokážou toho kelera vyprovokovat k útoku. Jinak co se týče velikosti těch gumových nástrah, tak jsou to 15 cm gumové nástrahy. Nepoužívám větší, často nepoužívám ani menší. Jdu maximálně do délky nějakých 16-17 cm a začínám na minimální délce 12,5 cm. A to z toho důvodu, že tyto gumové nástrahy kompletuju většinou s hlavičkama od 80 do 120 gramů, jelikož se loví na poměrně velikých hloubkách od nějakých 50 do 120 metrů, kde se nejčastěji keler zdržuje ve sloupci, tak i z toho důvodu je nutný chytat na poměrně těžký jigový hlavičky a i z toho důvodu je nutný je kompletovat s velikýma gumovými nástrahama. Můžete použít i pilkry, který já osobně moc nevyužívám, nemám k ním takovou důvěru a to z jednoho prostého důvodu, jelikož gumová nástraha je za mě mnohem přirozenější a může přelstít k záběru i většího kelera, větší tresku tmavou. A za druhé, často nerad chytám na ty trojháčky, jelikož tam, kde funguje páková metoda, tak vždycky může přijít nějaký zkrat. A proto u většího kelera, který má například 110 cm, se to nemusí vyplatit. A naopak, když mám pilkr s jednoháčkem, tak mi to tolik nevyhovuje, nerad na to chytám, proto nejraději používám gumové nástrahy. Navíc jedna velká výhoda u těch kopyt je i to, že jsou mnohem selektivnější než ten pilkr. Jelikož ten pilkr má trojháček dole a jakákoliv ryba, která na něj zaútočí, tak se okamžitě píchne, ani nemusíte sekat. Za to ta gumová rybička většinou je mnohem selektivnější, ta ryba to ne tak snadno dobré jako ten pilkr. Je duben a mám první rybu sezóny na prutě. Krásný záběr na nějakých 80 metrech ve sloupci. Vypadá to docela slušně. A na první rybu jsem víc než spokojený, protože to vypadá fakt dobře. Wow, nádherný kele. Ty vole. A ještě jsem si z toho dělal prdel, že první ryba sezóny a bude to pěkný kele. Tak takovým startem jsem fakt nepočítal. To je určitě keler přes metr. První ryba sezóny. Tak pojď, jen pojď, až tam nežije. A jelikož se první ryba sezóny pouští, tak tohoto krasavce pustím tak. Ahoj! Na tresky tmavý používáme pruty, které jsou v gramáži 50 až 200 gramů. Často výrobci uvádí 50 až 190 gramů. Je úplně jedno, od koho ten prut koupíte. Musí se vám líbit akce a jediné, co bych doporučil, tak je dbát na to, aby byly kvalitní očka, protože na tom moři se vám to vždycky vyplatí.
Jinak ty pro ty 50 až 200 gramů mají výhodu v tom, že dokážete zdolat i docela velikýho kelera, trofejního kelera, který může mít i 120 cm, ale zároveň se dokážete pobavit i s rybou, která má 70 cm. Určitě jistě všichni dobře znáte Pen Reels, Pen Slammer. Jsou to navijáky, které prostě jsou nesmrtelný a trošku reklamy si zaslouží, ačkoliv to dělám nerad a nezmiňuji moc značky. Tak opravdu Pen si tu reklamu zaslouží, protože tento naviják mám, dejme tomu klidně 7-8 let. Kdykoliv nastal nějaký problém, že nebyl ten chod že by se mě nelíbil, tak jsem ho prostě prošplíchl olejem a byl klid. Nejraději používám trošičku předimenzovaný obratlíky karabinky na tresky tmavý neboli kelery, protože treska tmavá je velmi silná ryba. A ačkoliv se nekroutí například jako treska obecná, tak svýma výpadama vám může kolikrát karabinku nebo nekvalitní obratlík prostě servat. To znamená raději trošku předimenzovat a dát tam třeba obratlík karabinku na 35 kg a víc, než později litovat ztráty ryby. Co se týče návazců, nejraději používám 0,90, ale je možný použít i 0,70. Nicméně ta 0,90 má výhodu v tom, že je mnohem pevnější a je docela oděru vzdorná, i když to u killerů tolik nepotřebujeme, ale přece jenom jsou to silné ryby a je opravdu dobrý to mít předimenzovaný. A jelikož ten killer velmi často reaguje na pohyb a mnohdy ani není potřeba prostě tu nástrahu vodit nějak pomalu a ta ryba si nemá šanci to pořádně prohlídnout, prostě potom musí vystartovat, tak nám to dává výhodu v tom, že můžeme použít i silnější monofil. Jigové hlavičky doporučuju, co se týče lovu tresek tmavých neboli killerů, používat jigové hlavičky se silným drátkem. Jednoduše to poznáte tak, že ten drátek v té ruce ani nebudete schopni zvohnout. Jo? Když vezmu nějakou menší jigovku, já tady prostě nekvalitní hlavičky nemám, ale kolikrát narazím v obchodě na nějakou hlavičku, kterou vezmu takhle v sáčku a když jsem schopný ji zvohýbat, tak ji prostě neberu. Jo? Na tresky tmavý jednoznačně jigový hlavičky, které nejsme schopni zvohnout v ruce. Teď se vracíme zpátky a na sonaru, na echolotu hledám menší rybky. Většinou to bylo hejno okolo 50 metrové hloubky. A to hejno bylo od 15 do 35 metrů a pak dlouho nic a na nějakých 65 až 85 metrech začaly být keleři. Takže oni se drží na těch větších hloubkách a pak vyjíždí zobat tady ty menší rybky, které jsou na menší hloubce. Jsou vlastně na té hraně. Teď to rychle skočilo třeba, jo, z 80 metrů na 65, ale ryba tam zatím není žádná malá. Prostě člověk musí jet a hledat teďka. Jakmile najde ty malinký rybky, tak to trošku přejede a pak se bude s tím driftem vracet a chytat pak na té hraně krásně, bude připravený na tu hranu na těch 80 metrů, kde by měli být tady ti větší keleři. Jsme přijeli na drift zpátky. Opět krásný záběr a opět to vypadá na pěknýho killera. Je až neuvěřitelný, že teď v dubnu, kdy jsou ještě na horách, je sníh, tak chytáme tady na šelfu takovýhle nádherný killery. Tohle je zase ryba přes metr. Naprosto krásný záběr na 65 metrech, kdy jsme projeli hejnem menších killerů a stál tam zase větší dravec, který je dobíral. Protože ten první tah, to bylo až neuvěřitelný. Už stoupá, už jsme nahoře. Nádherná ryba. Wow! Tak to je nádherný torpédo. To je ryba určitě přes metr, řekl bych 110 cm. To je krásná ryba. Wow, tak to je začátek sezóny z říše snů tohleto, to jsou prostě neuvěřitelné ryby,
krásný torpédo z 65 metrů. Nádherná ryba. Chlap, co bolest nezná a nemá jeden zvyk, už vím, kam mě to povede, kam mě napoutíme, ta cesta dovede. Noci se krátí, asi mi přibývá, vítr si pohrává s našima nohama. Tak pojď, jen pojď, až tam, kde žije. Povíme si něco o vedení nástrah při lovu tresek tmavých. Předtím, než začneme chytat, zkontrolujeme veškerou naši sestavu, jestli nám prut sedí, jestli máme dostatečně dotaženou brzdu, případně ji trochu upravíme. Jestli máme správně všechno navázáno a nikde není žádná chyba. Potom teprve spouštíme nástrahu dolů. Treska tmavá je velmi silná ryba, kor když má přes metr délky, a všechny tyto věci prostě není radno podceňovat a může vás to později mrzet. Potom, co mi nástraha dopadne na dno, začínám namotávat. Existuje několik způsobů, jakým způsobem namotávat, jak přesvědčit kelera k záběru. Já osobně mám nejradši způsob, že nástrahu takhle rozkmitám, poté ji pozastavím na vteřinu, opět rozkmitám, pozastavím, rozkmitám, a takhle to neustále opakuji. Pokud mi záběr nepřijde na nějakých 20 metrů pod lodí, tak to pouštím opět dolů. Je zbytečný tu nástrahu tahat úplně k lodi, jenom v případě, kdybyste dostali nějaký atak a nebyli byste si jistí, jestli je všechno v pořádku, tak tu nástrahu vymotáte a poté pouštíte opět dolů. Většinou se snažím pouštět nástrahu až úplně ke dnu, pokud se mi to nepovede, protože je třeba velký drift, tak tu nástrahu alespoň pouštím do 3/4 toho vodního sloupce a poté opět motám nahoru. Další velmi efektivní způsob vedení nástrahy při lovu keleru je ten, že nástrahu pomalu, ale jistě rozkmitáme až do nejvyšších otáček navijáku a poté opět zvolníme. A zase rozkmitám ji postupně až do nejvyšších otáček. Teďka si miluju to, že ta rybička se snaží uniknout tomu predátorovi a potom si myslí, že už je v bezpečí a tak zvolní. A ten predátor ji následuje a většinou právě v tom zvolnění přichází spousta záběrů. Pro ten zásek je lepší mít tu brzdu trošičku víc utaženou. Potom, když ta ryba bude chtít unikat, taky můžete víc povolit. Ale ten zásek je dobrý, aby ta brzda byla utaženější, protože kolikrát ten keler tím, jak je rychlej a ten atak je opravdu velmi tvrdý, tak vy ani pořádně nestihnete zaseknout. Všechno to jde už většinou do navijáku, do brzdy a pak už jenom zvedáte prut a zdoláváte. Tam další torpédičko. Hrozně moc se dnes ochladilo. Není vůbec nějaký skvělý počasí na ryby. Ale když vám zvedne náladu takovýhle bombastický keler, tak je vám hnedka mnohem teplej. Dokonce jsem si vzal dneska i rukavice, moc často je nepoužívám. To je opravdu krásná ryba. Opět za Podmořskou horou, na jejich hranách. Rychlý vedení, krásný kopanec do prtu. Nádherný souboj.
tak mu dáme svobodu pešákovi. Nazdár! Přátelé, může se vám stát na moři, že se dostanete do takovéhle mlhy, kdy není absolutně žádná viditelnost a je potřeba dávat veliký pozor, hlavně v plavebních dráhách na veliký lodě a pořád mít oči na šťopkách, spolupracovat celá posádka a sledovat jednak kam jedeme na GPSce a taky sledovat okolí. Může se vám stát, že ta GPSka vám nějak vypadne, o tom je dobrý mít pořád nakoplej motor, pořád být nastartováno a třeba případně počkat chvíli, jestli opět naskočí a poté se vydat směrem k domovu nebo použít kompas a pomocí kompasu se dostat směrem, kam potřebujete. Je to vždycky nepříjemná záležitost tady tohleto, ale dá se úplně bezproblémově zvládnout a v této chvíli není kam spěchat, je potřeba jet pomaličku, dávat pozor a myslet na to, že moře je neúprosný a aby všechno dobře dopadlo. Například teď vidím přede mnou velkou loď. Musím výrazně zpomalit. Docela upřímně, ona vůbec nebyla vidět. Nebyla. A to je před náma třeba 200 metrů. A teďka, když se podíváš, jak zajíždí opět za ten opar, absolutně není vidět. Si můžete všimnout na mapě, tak právě tady jsou ostrůvky. Když se podíváte tady doprava kamerou, tak žádné ostrovky nevidíme. Prostě kolem nás je kruh tak maximálně 50 metrů, kam dokážeme vidět. Ukážeme, jak se dělá opravdu chutné karpáčo z tresky tmavé. Pro přípravu budeme potřebovat pepř, cukr, sůl, lak z červené řepy a vyfiletovanou svíčkovou neboli hřbet z kelera. Zbytek, například bříško ryby, lze vyvařit na škvarky a skelet použít do polévky, ale o tom až příště. Ze všeho nejdříve svíčkovou pořádně obepříme, z obou stran. Poté si do nějaké nádoby nasypeme ve stejném poměru sůl i cukr, který následně zbavíme hrudek a promícháme. Směs cukru a soli nejprve nasypeme pod filety a poté i přímo na ně. Následně vše zalijeme lakem z červené řepy. Tak nám vznikne hmota, kterou pořádně obalíme celé rybí filety. Jakmile se nám filety dokonale topí ve směsi cukru a soli v kombinaci s lakem z červené řepy, tak vezmeme folii a nádobu s rybami obalíme. Ryby vložíme do lednice na 2 dny a poté je z lednice vytáhneme. To, že je karpáčo připraveno ke konzumaci, poznáme tak, že je maso pěkně pevné a krásně nám stvrdlo. Poté stačí karpáčo vyndat, umýt, osušit a zabalit. Karpáčo z kelera doporučujeme nakrájet a podávat s chlebem namazaným máslem. Jedná se o opravdovou delikatesu. Přátelé, na závěr už jen v krátkosti si povíme o tom, kde tresku tmavou lokalizovat, především ty trofejní kusy. Treska tmavá je ryba, která se většinu té sezóny drží ve vodním sloupci a zpravidla na hloubkách od 50 do 120 metrů. Treska tmavá taky vyhledává místa, kde to nějakým způsobem táhne, je tam silný mořský proud a je tam taky dostatek potravy. Mezi ty místa například patří podmořské hory a hrany okolo nich. Tam to vždycky táhne, tam je vždycky živo, je tam vždycky dostatek potravy.
Takže hrany okolo podmořských hor jsou určitě výborní. Potom to můžou být nějaký zúžení vjezdy do fjordů a podobně. Tam je to taky velmi zajímavý a pokud je tam dokonce i hloubka, tak si myslím, že to tam může být taky velmi úspěšný. Mezi další dobrý místo bývají, patří i ostrůvky, návětrné pobřeží, tam, kde to hodně rychle padá dolů, to znamená, pokud je nějaký ostrůvek, u kterého to okamžitě padá do hloubky, tak se tam zastavuje potrava a tak tam ten keller bude taky 100%. No a samozřejmě v neposlední řadě jsou tu lososí sádka, takže vedle nich minimálně těch 200 metrů můžete chytat a můžete ty kelery hledat. Tam já chytám poměrně nerad, protože ty lososí sádka jsou nějakým způsobem ukotveny, takže často tam člověk může i viset okolo těch kotevních lan. Ale jsou to taky zajímavé místa, nicméně nic se nevyrovná tomu, když ty kelery najdete na tom moři, případně na nějakým šelfu, na nějakých podmořských horách, protože tam je to opravdu rodeo a tam nikdy nevíte, v jaké velikosti tu rybu chytíte. Tam můžou být opravdový monstra. Jinak, treska tmavá se v září stěhuje, nebo koncem září stěhuje do větších hloubek, respektive je alespoň od 80 metrů hloubky a drží se víc u dna. Už se nedrží tolik ve vodním sloupci, a taky vyhledává víc přírodní nástrahy. To znamená, já bych doporučoval, pokud byste jeli třeba koncem září na ryby a chtěli byste chytit nějakou tresku tmavou, tak musíte chytat víc u dna a musíte chytat na přírodnější barvy, případně dokonce na celou makrelu nebo celého kelera nebo celého sledě. Kolikrát se povedlo právě nějakým posádkám, co byly v Norsku, tak nachytat ty kelery v září normálně u dna na 100-120 metrech přímo na makrelu, přímní kování a podobně. A byly to opravdu pěkné ryby. Naopak, zejména v letním období se může stát, že narazíte na opravdu hodně veliké množství ryb, zejména v červnu, v červenci, v srpnu můžete narazit na opravdu veliké množství těch kelerů v průměrné velikosti. A teďka, co s tím, když se chcete prochytat k opravdu pěkné rybě, k tomu trofejnímu kelerovi? Tak já doporučuji to, že nejprve bych zůstal na tom místě, kde ty průměrné ryby jsou a chytal bych pod něma. To znamená, zkoušel bych chytat například, když budu na 80 nebo na 100 metrech, tak bych zkoušel vláčet na toho kelera od dna až do nějakých 60 metrů a pak to opět pouštět dolů. Pokud ani to nezabere a budu chytat furt průměrné ryby, protože často ty průměrné ryby bývají víc nahoře v tom vodním sloupci. Ale pokud ani tohle to nezabere, tak to místo trošičku přejedu a pojedu na větší hloubku. To dělám nejčastěji. Pokud já na 80 nebo 100 metrové hloubce chytám tady ty průměrné kelery a pod něma nechytám ty větší, tak klidně přejedu na 150 metrů nebo klidně přejedu na 200 metrů hloubky a tam chytám ve sloupci. Protože většinou ti velicí keleři, trofejní keleři bývají trošičku dál, trošičku na větší hloubce než ti průměrní keleři a samozřejmě čas od času se může stát, že budete chytat průměrný kelery a najednou bác, je tam přes metr ryba, to se může stát, ale myslím si, že mnohem efektivnější je, když zkusíte udělat něco jinak a zkusíte třeba ty větší kelery najít právě na té větší hloubce, kde se pak budete moci neustále vracet na ten drift a budete vědět opravdu jak na ně. Poslední věcí, kterou tu mám, je to, že zajímavé místa si předem vyhledávám na námořních mapách, můžete například použít norgeskart.no a myslím si, že velká část úspěchu, velká část toho, jestli budete úspěšní při lovu těch kelerů, je i o tom, abyste si našli ty místa předem, dopředu. Prostě zaškrtnou si GPS pozice, dokonce existují i nějaké aplikace, kde je možný si zadat ty waypointy, možný je tam zadat si i námořní navigaci, takže když pojedete, tak tam můžete bezproblémově dojet. A tady ty místa zkoušet a objíždět.
je dobrý si vždycky před tou mapou nad tím zapřemýšlet, kde by ta voda mohla táhnout, kde by mohlo být dostatek potravy, kde to je pro ty killery zajímavý, přesně podle té příručky, co jsme si teď řekli. A věřím, že když si ty místa předem najdete a pak potom je budete objíždět, takže budete úspěšní. Já se s vámi pro toto video loučím, budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího dílu, ať se vám daří. Petru zdar. Tak pojď, jen pojď, až tam, kde žije rybostroj. Tak pojď.